na mou duši mi dneš. Ne, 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 ne. Jestli chcete vy už kurlanci se mnou hrát, tak mi musíte pro začátek pár šestáků počít. Jste se zbláznil, člověče! No, to puch, ale budou mě tady. Učíme, máme spodin s škou. Ty šilinky, jedeš mi vždycky, co to je tohleto? No co to je? A tohle? No a tohle? No co to je? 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 To budu podřívat, masíme nás nahoře. Jo, vodře, já ti povím, co to je, ty jsou cyklí. A s těma já nehraju. Jasně. Nečinká. S těma ale se panečku bude hrát. Protože ty jsou poctivý. A s těma zase nehrává. To je pořád tohle. Jeden velký pekelníci. Pesta Bruta Kupardelo, volám tě po druhé, doktore Solferne, ten dragoun chce peklo zrujnovat. Ještě větší! Ještě větší než ten tvůj, ještě větší! A ten největší celým čtyřím kraji. A teďka to bylo pěkně stopce. A takhle, tak. A mám to na chvíli. Dejte se ty vaše dva pytlíky a jsme srovnaní. Ano, fuje, capre duro piston clejte facudatum. Volám tě po třetí, doktore Solferne, jde o velké peníze. Dovolte mi, vážení hosti, abych se představil. Jsem doktor Solfernus a přicházím vám nabídnout své služby. Pane doktore, to je dobře, že jdete. Kus! Jsi větší hňup než oni! Ale já jsem... Zmiš! Ani nejdu tam. Duda! Zmiša! Prašivci! Ale pane doktore, nač na přísnost. Cestu se hněvem, když vidím tak bystrého člověka. Ty to musí takový chodrach uzmiš! Klid, pane kamaráde, klid! Odložte si klacíček, promluvíme si v klidu. Myslíte? Je pravdou, že momentálně držíte ty úpisy vy. Ale vy je, pane kabáte, nyní vydáte. Dobrovolně je vydáte a svěříte je do péče jeho veličenstvu Belzebu. Co? Že je dobrovolně vydám? Nevydám, je rozumíte? Nevydám. Ale vydáte. A to ještě ve vlastním zájmu, pane kabáte. Jinak vám dáme okusit pekelné trápení. Máme vás takhle vrstvě. Jak když jsem strachu nepoznal. A doufám, že mi to ještě dostatky vydrží. Chcete říct, že nám ty úpisy nevydáte? Ne. To se ještě uvidí! Pane, buď pevnej. Oni se tě začínají bát. Už nevědí jak na tebe. Proto dělají takový serpetičky. Vaše veličenstvo, mohu zakročit? Tak, no teď poslouchej, dobře poslouchej, ty mizero. Ukážu ti něco, co nemá ve světě obdoby. Můj vynález, muka pekelná, neboli možná vybrhelo. Jestli nám nevydáš ty úpisy? A budeš se na tom dluží sama a škáši. Vy s tou tvojí narinkou. Otevřte poklo! Jdeme na to, Karborunde! Pane,
Maria, ty mi malá dáva. Já ti dám malá dáva, ty mezuláry. Já ti ten kožíkuj, vyprášim, že ti bude malé. Ty mezuláry. Ojíže, teď já pojďme dojít.